A já bych vám chtěla představit naše nové číslo, které máme s Jaruškem, které jsme udělali naposledy na soustředění, protože máme velice dobré kamarády na Strání, tak jsme s dětmi zabrousili na Strání a naučili jsme se pásmo, které jsme nazvali Straňanské litery. Co čučíš, jak běž pod strupem? Ale přemýšlám, jak to, že žaba u skoku vždycky zavírá oči. No to je jasné, aby neviděla, do čeho vrazí. A víš, že žaba chytá muchy jazykem? Vím, aby hubu zbytečně nevrátila. Teda, jak to všecko víte? To jsme se ve škole učili. To já jsem ve škole ještě nebyla, ale už tolikrát jsem mamince pravila. Daňa, mamičko, daj nás do školy, nech sa naučíme, mamičko moja, písať litery. Písať litery, čítať psaníčko, daj mňa do školy, moja mamičko. No já jsem ve škole už byl, ale vůbec se mě to tam nelúbilo. Tam se musí sedět, na tabulu hledět, ani slovo neříkat, do 10 počítat. Martin, počítaj. Už dobře. Jednoko, dvoko, troko, čtveroko, páďo, láďo, sedme, dekme, devá, deska. Co to máš za počty? No cigánské, ty jsou prý nejlepší. To já se počty učit nechcem, to já bych se nejradši vydávala. Ale my bychom se chtěli vydávat. Já nebudem ani bojovat, ani písat litery, já se naučím inčí věci. Daňa, mamičko, daj nás do školy, nech sa naučím, joj, mamičko moja, búvať komory. Najprv z komory, potom z stodoly a naposledy, joj, mamičko moja, ukradnem voly. Najprv radnímu aj starostovi a naposledy, joj, mamičko moja, aj farárovi. Takto sa podívajte na Juru z horního konca, jak sa trase za grajcarem. Furt krade a furt nic nemá. To my sa máme lepší.
jak vidím to krásne mládí slovácké, točne naskočila zase jedna básnička z mládí. Možná už jsem ju tu někdy říkala, ale nemůžu si pomoct. Jak to tak vidím, tak ona je opravdu pravdivá. Napsal ju Jaroslav Seifert, když kdysi pobýval na Slovácku a potom napsal Vzpomínka na Slovácko. Nebe dalo modré kamení, louka květ a jitro píseň tačí. Spadl hrozen k mému rameni, jako hlava znavenému spáči. Nikde jinde to tak nevoní. A když chlapci pyšně zpívajíce věli dovci tryskem na koni, roztřásly se všecky okenice. Durancie, réva, meruniky, ty snad také jinde rozrávají. Když však sáhne zpěvák na strunky, poznáš teprv krásu v tomto kraji. U nás tančívá se pomalu. Písnička je brzy dospívána. Na Slovácku 1000 cymbálů vyhrává až do bílého rána.